Taťáno, my se tu potkáváme na tiskové konferenci České televize, kde se vlastně představil i váš nový film, kde hrajete, Bratři. Tak jak se vám role hrála? Podle mě to bylo taky jako přísnější ta role. Přísnější, no spíš v úplně jako jiných kulisách a v jiných podmínkách, než možná třeba role, co jsem teď stvárnila za poslední dobu, a dost dramatičtější a smutnější, takže samozřejmě úplně to bylo o něčem jiném. No. A které té roli jste se cítila jako sama sebou? Protože vy jste, teď jsme viděli na obrazovkách případy mimořádné Marty, já jsem na to koukala. Takže tam jste byla naopak veselá a taková bláznivá role. Tak v které jste se cítila třeba líp? Tak to je vždycky, jako ve všech se cítím dobře, nebo někdy ne, protože třeba ta role není ani moc jako půvabná. Třeba tady taky byly ukázky z Grand Prix, kdy vlastně hraju Jindru, takovou, nechci říct faťačka, to nemám ráda to slovo, ale prostě takovou jako postavičku. No a vždycky si k tomu najdu k té postavě nějaký svůj vztah a cit, a k paní Zdeně Mašínový, no tak to byla žena, která doopravdy žila, žijou ještě její děti, je to velká pro mě zodpovědnost, takže k tomu i tak přistupujete. A Marta z případů mimořádné Marty je prostě dělo. Tak jako, a navíc se to točilo v takový zvláštní době v covidový, kdy byl hluboký lockdown, tak pro mě to bylo takový, jako když jdete prostě najednou všedi do cukrárny nebo do něčeho, kde je vám strašně dobře, no, kde je veselo. A vy jste nedávno teď oslavila narozeniny, půlku latiny. Byla nějaká oslava? Byla velká oslava, ano. Rodina, byl tam i Vojta. Jasně, byla tam celá naše rodina plus spoustu kamarádů. A cítíte se na ten věk, že vypadáte úplně jako, že je mladší? No, já nevím vlastně, jak bych se měla cítit na ten věk. Prostě se cítím tak, jak se cítím, a jestli to odpovídá 45, tak tím pádem se cítím jako 45 leta. Jak se udržujete v kondici, vypadáte výborně? Jak se udržu v kondici? No, já nevím, mě baví tancovat a baví mě vlastně být dost v pohybu. Mě moc jako nebaví vysedávat, pro mě i tady to už trošku bylo na hraně. Já se vlastně úplně divím, že jsem vydržela v té škole sedět. Takže mám ráda pohyb a máme 3 kluky, to znamená, že spoustu adrenalinových sportů a tak. Plánujete nějakou dovolenou, pokud už neproběhla? Já jsem dovolený, tohle je jediný takovýhle pracovní den, když tohle není žádná práce, večer hrajeme představení s Vojtou a zase odjíždíme pryč. Jak se vám daří s Vojtou? Mně se daří dobře. Jo?